Dnes si připomínáme, nebo v posledních dnech jsme si připomněli 100 let od založení komunistické strany Československa. 100 let, to je hrozně dlouhá doba. Možná by nesouhlasili dinosauři, ale to, jak my lidé vnímáme čas, tak 100 let je skutečně dlouhá doba. Je to doba, která je delší než jeden běžný lidský život. Je to taky doba těch posledních 100 let, během kterých se opravdu prohnaly dějiny a naše společnost Československá zažila dvě světové války, zažila dvě pandemie smrtící nemoci, zažila dva pokusy o kapitalismus, oba neúspěšné, a zažila taky období budování socialismu. Je to období 100 let, kdy existuje komunistická strana, a ačkoliv se společnost mění a vyvíjí, tak jedna věc zůstává. A to je lidská touha po lepším životě, po lepším světě, po spravedlivé společnosti, která nebude plná nerovností a útlaků a kde se bude všem dobře žít. Tak dovolte, abych vás pozdravila slovy nebo verši Jarmily Jasenské. Až jednou budou vaše vlasy sněhem stáří bílé, tu osloví vás a ptát se bude vaše vnouče milé. A zeptá se, to dnes je zcela jisté, dědečku, babičko, kdo byli komunisté? A vy neváhejte ani na chvíli tu pravdu mu říci, kdo byli ti lidé za práva bojující, že byli to a jsou ti, jejichž svědomí je čisté, co přes všechny zloby, hany, setrvali na svém místě, co byli se za lepší život v této zemi, za důstojné místo mezi lidmi všemi, jimž peněz mamon nikdy neposkvrnil ruce. Ať nechvěje se hlas váš, ať není slza v líci, to tvoje bába, děd tvůj jsou ti, co se trvali na svém místě. To oni byli a jsou ti čestní komunisté. Ať se od vás pravdu dozví, váš vnouček milý, že jste odkaz otce, matky, nikdy nezradili. Ať se od vás pravdu dozví, vaši vnoučci milí, že jste při té těžké zkoušce stranu nesklamali. Ta historie, jak vznikla naše strana, tak je opravdu velice, velice komplexní. Bylo by možná dobré pod čarou poznamenat, že vůbec první českou nebo československou komunistickou stranou nebyla ta strana, která byla založena v roce 1921 u nás, tady v Československu, ale že první československou komunistickou stranou byla Československá komunistická strana na Rusy, která byla založena již v roce 1918 a která je spojena například se jménem našeho slavného spisovatele Jaroslava Haška, jehož román Švejk také vlastně před několika týdny možná oslavil své 100. výročí. Ale co se týče toho formování u nás v Československu, tak po té první světové válce opravdu se zde formovalo několik různých skupin a tendencí, které se přihlásily k tomu, že se chtějí rozejít s tou starou politikou a naopak se spojit s komunistickou internacionálou, přidat se k ní, schválit její podmínky a stát se československými komunisty. Vůbec první takovou skupinou, sice malou, ale o to intelektuálně možná zajímavou, byla skupina slavného básníka a spisovatele Stanislava Kostky Neumanna, která se jmenovala Svaz komunistických skupin a která kolem časopisu Červen, přestože kolem sebe nezhromažďovali mnoho lidí, tak byli schopni se prohlásit za zárodek komunistické strany v roce 1919. Ale klíčový byl proces formování v sociálně demokratickém hnutí. Těch stran sociálně demokratických tady byla celá řada a ten proces byl složitý, ale rád bych zde poznamenal, že my Češi jsme nebyli zdaleka první, kteří se v té sociálně demokratických stranách a strukturách otevřeně přihlásili ke komunismu. Těmi prvními byli naši bratři Slováci, kteří již 16. až 17. ledna
1921 na svém sjezdu v Lubochni pod vedením Marka Čulena se přihlásili ke komunistické internacionále a přihlásili se ke svému členství budoucí komunistické strany Československa. Následovala mládež, která 6. února nejprve Česká komunistická mládež a 20. února 1921 poté mládež všech národností vytvořila komunistický svaz mládeže Československa a přihlásila se taktéž jako mladá generace ke komunistické internacionále. Poté došlo k ustavujícímu sjezdu německých komunistů, kteří 12. března v Liberci uskutečnili svůj sjezd své německé sekce ještě neexistující komunistické strany Československa. A co se týká nás Čechů, tak opravdu to datum, klíčové datum, jsou květnové dny 14. až 16. května 1921, kdy v pražském Karlíně, v obecním, později Národním domě, došlo ke sjezdu levice sociálně demokratické strany a došlo tedy ke sformování komunistické strany Československa. Byl to ten slavný sjezd, kde Bohumír Šmrál, zakladatel strany, pronesl ta slavná slova o tom, že komunisté nejsou pouze jakousi politickou stranou standardní, ale že jsou předvojem nového života, protože jsou stranou, která jde bojovat s kapitalismem, za socialismus, za nový svět. Pravdou je, že vnímáme to, co se ve společnosti děje, že ta radikální pravice, a podívejte se dneska na představitele ODSky, TOP 09, Pirátů a dalších, jak se dokážou spojit za účelem zisku, získat prostě tu společnost, nějak vládnout, pak se rozdělíme o ten majetek, tak i obě komunistické strany jakoby vycítily určitou příležitost se zbližovat. A z toho mám obrovskou radost. Máme spoustu přátel a společenských organizací, které jsou i dnes tady přítomny, které spolupracují s komunistickou stranou. Tak toho nesmíme to propásnout a musíme využít těch věcí, těch příležitostí a zahájit ofenzívu. Takovou, jakou zahájil v tom malým ten Vsetín, tak musí i ta komunistická strana. Jinak ta historie nás pohltí, jinak skončíme. Nesmíme se bát nějakého zákazu, když řeknou, když budou chtít, tak nás zakážou. Podívejte se na Ukrajinu, podívejte se do Polska, podívejte se na Slovensko. Naopak, když budeme unikat, utíkat a budeme jim přikyvovat, tak řeknou, už je máme na lopatě, tak teď je zakážeme. My musíme bojovat. Takže soudružky a soudruzi, já si myslím, že máme před sebou spoustu dní, ještě mnoho a mnoho práce a že ten, kdo má víru a chce něco dokázat, tak to dokáže.